Takže lidi. Jo, ten opičák je Chester. Takže čau, moje jméno je DZ a dneska vás vítám u nového videa Five Nights at Candies. A já budu natáčet, takže... Čtvrtá noc, takže teďka bude natáčet brácha, takže... Tak, momentálně už hrajeme, moje ségra teďka řídí kabínu, tady je. Tak. Proč to zavírám? A tady jakože lidi... Na bubačky! Tady to musíme hlavně hodně hlídat, aby někam se nestratil. Takže když bude tady, tak tady je asi to okno a on to hezky rozbije. Udělá bum a je po tobě. Mně se to ani jednou nestalo, což mě zajímá proč. Já nevím, tak ty si koukal na ty videa, ne? Já ne. Au. Mě to jenom napadlo. A tady to je part 1, ne 2 vlastně. A to je jedno. Já to, když jsem... Part 2, ale teď to je jednička. Za Candies. A tady máme křupky, takže tady jíme. Lucinko, bojíš se? Ano. Prej se bojí. Kamo, já nehlídám tady ty dveře. Právě. A já koukám ho na teď. Pohnul se, OK, hlavou. Kamo, ale co když tady tam bude noc pěkně těžká? Tak OK. Bude, ale už bude chodit ten, víš jak se jmenuje ta opice? Chceš to říct? Chceš říct, jak se jmenuje ta opice? Ne, jo. Chester. Hezký. Otevři ty srabe. No ty seš. Pako. A bude bubak. No bude bubák. Použij to. Ne, nepoužij. Už to není ani strašidelný, prostě jako to má pauzu. Bubak byl. U další noci, nebo ne u další. Zajímá mě, proč tam je toto. Five Nights at Freddy's 2. Bojím. Už tam je. Pokaždé se to střídá. Je A opice. to je teda to, jak jsme o tom mluvili. No to je Chester. Mě bolí ruce z toho. No to jsem nějaký tak já. No ty jsi spát. Jak spousta lidi... Co to další? Spousta lidi viděli, jak jsem to dohrála pěkně. Tady je velká zmáčknuté a tady to musíme hlídat. Je hnusnej, no. Ale pomalovaný srdíčkama, nebo co? Jo, no. Hej. Zmáčkni ty pozágáty. Do nosu. To se mi cute líbí. Když to mě jak musím koukat jenom do mobilu. Je potřeba. Varuju tě, koukni se, jestli tam je, takže vždycky vypni rychle ty kamery a koukni se do boku. I když to hraju Candies poprvé, tak mi to docela jde. Ne. Ne. Dalo je to. Jedu. Ej! Tady ten posáč. Musím to kazit. No! Ty vole. Ty vole. Kámo, já nevím, kdo to byl, jestli to byl Titan, Hajzlík, nebo Cindy, a nebo jestli to byl nějaký updateovaný, protože teďka nevím, ocinko. Ale tak to je prostě pěkně. Počkej, a teďka to nech bejt.
Lidi, já jinak koukala jsem tam, ani jsem si to nevšimla, že by bylo tady a on prostě takhle stoupně a měli jsme se tady úplně nějaký prej a jako tam nejkyně jako zprostý šlava, takže a já omlouvám. A já prostě, ty vole. Mně to připadá, jak kdybych to nechal takhle, mně to připadá, jak kdyby na tom videu si to hrála, jak kdyby si to natáčela na počítači. Ten. Až ten se otočí tou hlavou, tak já ho normálně přiblížím. Tak se takhle. No, měla co otevřít, že? Pium, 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 pium. Pium, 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 pium. Hej, Hej, Lucinko, mám bác. Odstojí, koukej se na něj víc. Kde? to je, že zavřela. No to nejradši zavřela, chápeš to? Pau. Nemůžeš. Ale co tam on dělá? Já nechápu, co tam dělá. Kdo to jako má být? To byl Candy. Jak to víš? Kamo, hraj ty. Já opět. Dobře. Dobře, tak hraju. Hraje hashtag můj Denis. Papa, ale on tam nebyl, já to nechápu. Lidi, ale já to nechápu, já jsem se takhle takla. OK, já nevidím. Aha. Dobrý. Chci udělat pěkně zvuk, počkejte. Co děláš? Uj, ty jsi otočil, přibliž to. Už dejte chvilku. Lidi, právě žena zase vybavilo tamto, takže bomba. A já Takže nevím. asi takový velký bomba. A dáme si první noc, protože to fakt nejde. Tak uvidíme, jak mi to půjde. První noc je nejlepší. Umíte anglicky, jak si to přečte. Help, Wanson. Pomoc, hledá se. Pomoc, hledá se. Přestaň. Já nejsem vidím. Aha. Ty se nebudeš hýbat, to já vím. Aňo, víš, jaká je postava ze FNAF Candies? Nope. Ne. Ze Sister Location nejmenší. Ta baby. Jo, baby. Já jsem myslel, že nevíš ani jména. A Anna, baby, sisters. jaký sisters? Nevím, no to je jedno. Pak tam je balerína. Takže balora. Musí to přestaň. Neplať mě. Uklidni se. Hej, se nudím. Hej, takhle to byly staroměstský auta. Hej, oslava. Nuda. Ten furt nechodí. Často taky ne. Hej, já jsem si myslel, že tam je ten. On tady absolutně nikdo není. Aha, tak je. Nepočkat. To pódium je tam nalevo, aha. Už jak to měli Chiga, Foxy, ne Mangle, jsem chtěla říct Mangle, ne. Chodí ten Chester. Ještě ne.
Hej, tady si můžu dát ksicht. Hej, se tam najde tady byl. Nuda, absolutní nuda. Nuda, to si tady dám písničku. Tak my se tak jako ozveme, až budou třeba chodit, jo? Takže lidi, tady to se tady pohybuje a já se zde neznáš. Já bych se chtěla říct, že napít, takže já se ozvala, se napiju. Ještě tady to je vždycky otevřený, ne? Jak otevřený? Nebo se mi to vždycky zdá? Jo. Počkej, když to dám tady, nebo kde to myslíš, tady to, co? Dado, díš jako když si tam nemáš, ne? Ono zase nevypofli. Klídek se jde, klídek. Tohle je první noc. To by se to řekne, ty tam do oči. Díky, že jsem poradila. Já bych tady chcíp. Au. Lutý? Jo. Vždycky mi řekni, když nejde uvidíš oči. I když já vzala, že koukám do toho mobilu, tak vždycky se toho všimnu. Ty si to ještě vypneš. Ty myslím, telefon je tam. Nechceš to spíš opřít? A já. Normálně. Nechodí, nebo jak se jmenuje, nevím. Nevím, mi to jedno. Já nevím, jak se dala selfie tyč, víš, takže já bych ráda, že to by Ada ten selfie tyč a držela to. Hele, Počkej, a když tady to je otevřený, tak tady to, jako, jak jsi to myslela, jako já nevím. záchody nejsou dostupný. No co když jo? Nejsou tam kamery. To by byly, to by tam... Fuj, měl ten květ tak voní. Jsi tady, tybo, a kde Candy zase? Pan je na místě. Candy, jsi u toho, u Chestera. Raz, dva, tři. Ty máš kostičkovou kravatu. Já jsem myslela, že řekneš kravatu. Kravatu. Kravatu? Kámo, hlídej si záda. Tady, a kde je ona? Tady. Takže půjde za chvilku do 4, takže se musím připravit. OK, tady tebe si musím pohlídat, takže si zavřu. Tady nic. Kámo, máš 5% baterky. 30%, ale máme 5 ráno, tohle vyhrám. Candy tam furt je, to tak už není. Dado, počkej. To je Cindy něco, tady to je Candy. Ano, tak. Jo! Bráška vyhrál, takže se má. Jedu na druhou noc, takže ej. Kdo bude hrát druhou noc? Já. A počkej, vyměníme si místa, nemůžu sedět spíš tam. No proč? Co to? Takže Takže teďka lidi. Pauzí to vypadí. Počkej. Tam budu sedět já. Tak počkej, tak si jenom to ještě nepočítám. Takže teď je tady jak, že tady to, tady půjdete. Najednou to bude. No to jsi tak neděl. A tady je papet, hezký, krásný, hnusný. Ale před chvilkou byl zdogovaný, prostě tou hlavou hýbal ze strany na stranu. A teďka nás dám skernu. Nalekněte se. Wow. Oni se nemají leknout a ty se lekneš. No právě. Pauzí to, já se chci vyměnit místa. Až mě zabije. Krásný. Jdem na druhou noc. Tak vyčkejte prosím. Daniel Dragošinec, neboli Denis.cz se potřebuje na... OK. Chvilku natačím sebe. Uvidíme, co se bude stávat. Co děláš? Teď se teďka našlo taky vidět jméno. Počkej, to takhle zjistíme, jo. Proč to nedáme rovnou? Počkej, takhle. Dobrý. Jdi na kamery. Jdi na kamery. No, prosím, Mutni to. To mutni.
To je ignorovace. Přibližím to jak v počítači. Ty kámo, zdechneš. To zatím budu za tebe. Už bude chodit. Nezapomeň, bude chodit už plenk. Ne, to je až ve trojce, ne? Ne, v jedničce, teda ve dvojce taky bude chodit. Ve dvojce taky bude chodit. Hej, 15 minut natáčíme, to si děláš srandu. A jsme to budeme mít dlouhý, ne? Au. Zadní to. Ukáž, že to natočím. No, dobrý, moje sklenička, dobrý. A co jsi schodil? Sklenička, jsem to schodila. Mi to. Já natáčím, je to takže- můj mobil. Jo, spadla mi sklenička a my můžeme jet. Kámo, už šlo nějaký video. Ikon. FNAF stavím něco, nevím. Co bys No, teď ho nemusím hlídat, ne? musí. Ojajaj. Nemusíš šlat. Nemusíš šlat. Neřvi. Musíš šlat. Ticho. Musíš šlat. Tušňákos. Nebude. Já zkusím koukat do telefonu. Vidíš, ono v té jedničce bylo to plně zavřené a ono teďka je otevřený. Jo, protože tam je ten tučňák. Ukáž, kde je jako na záchodech. Jo. I kámo, to je divný. Kámo, to je, na 4 chodí Cindy. Cindy chodí zprava a Candy chodí zprava. A to byl modrý. Ne, fialová. To byl modrý. Ukáž. Jak to můžu vědět? Vidíš? No, vidíš, ale to je fialová. Anebo růžová. Já ti řeknu, z jaké strany chodí kdo. Já vím, už by to říkal milionkrát, takže se můžeme hádat, jasný. Neříkám. Takže Candy... Vidíš, on tady spí. No tak jak jsem to mohl vidět? Jo, Dada. otevři tam. Jsi taková divná s těmi dveřmi, že necháváš půl hodiny zavřený. A já za to můžu. Jo. Nemám ani polnožky. Hej, co ty tam děláš? Uči, já. Kamo, ale... Já ty taky. Tak počkejte, já se ještě naliju z limonádku. Je modrý. Ale to byl na pravé straně. No ale on byl předtím i Tady tam. vládala. Ne, nebyl. Já ti normálně říkám, že nebyl. Počkej, já se napiju a tady máš své pití. Na kamerách, nebo že, jestli, já nechápu, jak koukáš, protože oba jsou skoro stejně modrý. Jestli tam byl, tady ta byla, nebo jestli tam byl Candy na levé straně, teda na pravý. Jestli měl ten Candy motýlka, tak to teda nebyl Candy, ale Cindy. Nevím, já se v tom prostě nevyznám. Mohli jste slyšet, že jsme se pohádali? Jo, natočil jsem to. Vidíš to? To bylo zase zavřený a potom to je zase otevřený, hej. To bylo zase zavřený, když jsem se nekoukal. Jo. What the hell? To je divný, tak Tady. ne... Počkej, ne... Bylo to tady, já se to tady zavřela a ona tam je tady. Už to chápeš? Ne. Já to znám díl jak ty. Vidíš to? Že tam celou dobu je. No, pozni to. Tady. Malovala si obrázek, jo? Nebo maluješ? Kurva, ty vole. Zatím jdu uklidit kabel, protože mamka se tady jste mohli slyšet. Tak jinak sorry. A u další hry bude natáčet Seira. Error, video input. Error. Já vím, že teďka natáčím, když si to tam natáčím. Lucinka se jde vyčůrat. Tak ne asi. Fuj, ty. To by zde bylo, to vidíš, ne? To by tam všem vidět. Třeba. Třetí noc. Tak, nebo to... Takže teďka jsem si maximálně končit, takže končíme i na YouTubeku. Takže takhle to a teďka možná potom se zase ozvem, no spíš jakože ne. A potom jsme se zahrali to Final Set
Candice a držte se to mějte zatím. Ahoj.